Zábava a soutěžní hry pro malé i velké, prezentace místních spolků, skákací hrad i malování na obličej. To a mnohem více nabídl Den kopce v Lužicích. Je to pro rodiče s dětmi, pro rodiny, aby si užili pěkné odpoledne a také je to vlastně prezentace našich lužických spolků a různých firem. Když se v Lužicích dělala hloubková kanalizace, tak to vlastně byla tady v těchto prostorách toho parku dnešního deponie, té zeminy. A když teda skončilo to budování, tak myslím si, že pan starosta Radovan Rutár tenkrát přemýšlel, jak v Lužicích umožnit dětem, aby saňkovali, protože tady je to samá rovina. No a tak vznikl ten jeho nápad a potom i ta realizace a v roce 1995 už se navezla ta hlína a postupně vybudoval ten park v této podobě, jak je dnes. Se svým programem pro děti nechyběla místní firma Lutes, Tespra Hodonín, ale především se dětem představily zájmové útvary. Naše stanoviště nabízí takové první seznámení s hudbou. Není to nic organizovaného, jsou to jenom perkuse nebo nějaké bubínky, takže není to žádná organizovaná zábava, je to prostě takové seznámení s nástroji. Každý, kdo někdy běžel Spartan Race, potvrdí, že chvílemi závod není žádná sranda. Děti se ale přesto pobavili, když si překážkovou dráhu inspirovanou tímto moderním sportem mohli vyzkoušet pod kopcem. Začínáme tady na pneumatikách, kde podlézají, mají přeskakové překážky, podlízání, namotávání kýblíčku, skákání s gumičkou a tady přelézání stěny ještě. U vyzkoušení muziky, včelařiny, sportů a dalších aktivit v praxi to ale nekončí. Děti, které činnosti bavily, jsou vítané v kroužcích i přes školní rok. Každý čtvrtek, začínáme 27. září, máme oddílovku a tam hrajeme různé hry a tak. A kolik vás je ve skautu? 19. A jak staré děti máte na starosti? Bereme od první třídy a máme různé věkové kategorie. Mám skupinu nezávodních dětí, kdy děláme společné sestavy a závodní děti, které jezdí opravdu jako závodit. Takže vychováváte budoucí třeba i kulturisty? Ani náhodou, protože já opravdu se věnuji fitnessu dětí a tam sice je i důležitý silový rozvoj, ale všechno vlastní vahou, hodně flexibilita, tam je tanec, silové prvky, gymnastika, hodně gymnastiky, takže je to taková všestrannost pro ty děti. Rozhodli jsme se, že nabídneme rodičům možnost strávit smysluplně čas se svými dětmi na nejrůznějších výpravách, akcích, které pořádáme přibližně jednou za měsíc. Víte, co je to argalášek nebo pruclek? Já taky ne. Ještě, že tady máme ten starý kvartýr. Aby lidé hádali věci, části kroje nebo některé, které musí poskládat. Nejdříve poskládat, jsou to slova, které asi nikdy neslyšeli a musí vytipovat, které z těch tří, třeba tady na tomto stanovišti tři věci jsou. Je známo, že Lužice jsou od roku 2005 partnerskou obcí francouzského městečka Ít. Už proto by každý lužičan, lužičanka i lužičátko měl být schopný vybarvit francouzskou vlajku. Ta vlajka je pro takový střední věk, vymalovávání kohouta, že jako galský kohout pro ty malé děti a tady máme jako ochutnávku, jako koření. Děti dostanou nějakou sladkost, podepíše se jim to a jdou dál. A co na to říkají, jak jim třeba chutná francouzské koření? Ne, ono to koření je české, jako které se používá i ve Francii, ale jako jsou šikovné, poznají to. Jední kopce se tradičně váže ještě jedna událost. Výstava králíků, drůbeže a holubů. Tito ušáci, okřídlenci a další rozhodně stáli za návštěvu. Je to místní výstava králíků, holubů a drůbeže. Máme tady ukázkovou expozici, paní přivezla dvě kozy domácí. Králíků tady máme 120 kusů, drůbeže 21 voliér a 19 voliér holubů. Celý Den kopce měl letos podtitul Stovka nás baví. Nešlo jen o to pobavit děti, ale taky o to jim připomenout, že právě tento rok slavíme 100 let od založení Československé republiky. Pro regionální televizi JIH Josef Vališ.